mezi 4:30, včera tak mezi 4:30. Zapad mi u rybníka, zapad mi u rybníka půl. Tak ve 3/4 volám, a tak ve 3/4 volám, aby mi někdo pomohl ven, když Prajcová toho volá. Dřepí a myslí na žvanec, dřepí a já jsem nasranej, jako zapadlej vlastenec. Co dělat, vole, povídej. Asi zavolám Huberta, ten má papíry na jeřáb, už ho nedrží puberta. Tak snad mi píchne jako chlap. Buldozéry a traktory, to jsou naftový motory, jen co to Hubert osolí, už nepřesedlám na voli. Buldozéry a traktory, ty statory a rotory, nechci znát slabý faktory, mám rád naftový motory.